Tak, smetečko tady v Americe? Say cut. Cut. Být nebo nebýt. To já, to taska. Jo, takže tady jsme takhle v Americe a tady je kusů komár. A tady se můžete setkat takhle i s Čechama. A s Čechama, teda s českýma znakama. A my jsme strašně rádi, protože jsme tady vlastně u našich přátel vlastně už nyní přečkali noc a strašně jsme si to užili. So thank you very much for your hospitality. It was incredible. This was we will be remembering this experience from US. It's incredible. So thank you very much. Oh, it was wonderful having you here. It was really wonderful. Was really very fun. Special. Great. It makes us think about the wonderful times we had in the Czech Republic. Yeah. Takže díky. In Czechoslovakia. Goes back to 1966. Oni byli několikrát vlastně v Česku, vlastně čtyřikrát. Tak jsme zpátky na Trojlesské 1.7.60. den. A jsme teda trošku později v 11. My jsme měli úplně úžasné setkání. Neuvěřitelný. Až jsme z toho dojatý. No, takže třeba se ještě uvidíme, až přejdu do Česka. Oba dva jsou milovníci českého piva. On má kuchařku českou. A i českou kuchařku, takže... A to nejsou původem teda z Československa. Jsou vlastně mix Německo, Maďarsko. A to je prostě neuvěřitelný tohoto. Tamhle odjíždějí, takže ještě zamáváme, jestli budeme vidět. Dáváme si oběd, skoro 20 metrů nad mořem. Tady mám taky žraliuko. Byli jsme v Quincy a tam nás moc měl překvapil ochot se zdravou výživou. Byl úplně perfektní, ne, že tam byla zdravá výživa a různá drogerie a tak. A byl i takový komunitní, takže jste tam mohli prostě, mohli tam koupit i normálně třeba koláč nebo kávu nebo různý druhy čaje, venku mají sezení. Mají tam vodu jako zdarma, kterou si můžete dát. A bylo tam opravdu moc pěkný, strávali jsme tam spoustu hodin. Je tam perfektní připojení na internet, určitě doporučujeme návštěvu. A i když ten obchod je dražší, tak se to vyplatí, protože ty potraviny jsou kvalitnější. A třeba jsme si včera tam koupili 4 nanuky. Ty nanuky byly úplně fantastický, čokoládový, byly z kešu ořechů. A vlastně dohromady stály $4, což mi přijde jako dobrá cena. V Americe extra. A teď si tady, byli v akci teda, no. A teď si tady děláme parádní jídlo. Koupili jsme tam výbornou tofu šunku, která nám strašně moc chutná. A s hořticí a s chlebem. Je super. A hlavně jsme tam koupili i takový dobrý sušenky. Zázvorový, že jsou taky, že to není prostě jenom nějaký sladký Mars nebo nějaký tady ty hnusy, což už jíst nechcem. A ještě, jak jsme byli na našich hostitelů, tak jsme dostali úplně perfektní granulu, strašně moc dobrou. Je tam taky vlastně, jsou tam mandle a je tam zázvor a je úplně fantastická, takže teď konečně budeme mít trošku jiné jídlo, než jenom kaše a nudle. Takže jsem moc ráda, protože už mě to dost daleko. Technicky, včera jsme už 18 mil, ve městě jsme byli, ten stop byl takový horší, je to cesta do Bucks Lake, ale jako nakonec jsme se dostali, byli jsme v Subway, tam jsme vlastně byli pozvaní na jedno menu a já jsem si pak koupil ještě extra bagetu, protože to bylo úplně perfektní. Takže jdem na to. Naše jídlo. Úplně nádherný les. No a trocha politiky. Přišel nám dopis od PCT organizace, že vlastně současný prezident chce přehodnotit vlastně status některých parků a někteří Američané jsou z toho dost jako šílený. Já si myslím, že ty parky jako ten status uhájí stejně, ale byla by škoda, kdyby si prostě i část té krajiny zničili kvůli těžbě minerálů. Teď to Američané dělají, takže si ty suroviny kupovali z jiných zemí. Myslím si, že asi u toho zůstanou, protože tohoto si přeci nenechají zničit. Moc pěkný.
Tak zase obcházka stromu. To je teďkom pořád. Ale není to teďkom tak hrozný, protože ten terén je pěkný. Jsme teďkom na třídenní cestě 65 mil do Chesteru z Quincy. Tohle to je nádherný. Chtěla jsem se koupit tady ty bombóny. Ale jsou trošku bez chuti. Bez chuti, přírodní teda. A možná až moc přírodní. No. Ty jsou hodně zdraví tyhle ty. Kolik stály? Tak ten na ten druhý stranu v tom bylo jedině, ale už to má bohužel taky spočítaný. Poslední tři týdny jsme neměli jednu zásadní věc. A teď se nám vrátila. Limonáda. So limonade is back. Wow. Chyběla nám, že tam je skvělá energie. Chutná to dobře. Takže už zase jedem limonádu. Cesta z Quincy do Belnu je opravdu příjemná. Chodí se takovým lesem. Je to prostě taková pohoda. Jako ani moc do kopce jsme nešli. Půjdeme 10 mil z kopce. Takže na kolena to nebude nic moc. Ale je tady všechno takový jako v míru, v klidu. Moc pěkný. Jdeme vlastně úplně dolů to údolí, 1000 metrů dolů. Teďkon teda jsme tady našli na trailu nebo úplně fakt jako zajímavý věci jako jo. Tady, ne, když jsme byli nahoře a našli jsme čepici. Říkáme chudák, někdo ji zapomněl, no ale co s tím uděláme. O dalších 500 metrů z kopce tady, takhle, tady jsou samý takový ty switchbacky. Byl baťoch. Tak si říkám, no. Nějaký prázdnej jsme říkali. No, tak říkám, tak asi si někdo odskočil na záchod, tak si ten baťoch nechal tam. No a tak jsme potkali chudáka, úplně totálně dezorientovanýho kluka, který šel nahoru s vodou. No a úplně hotovej jako. No a vlastně a to pozor, to jsme od vody teďkon 2,5 míle a 500 výškových metrů, jo. No a on se ptal, jak je, jako jsme viděli jeho baťoch, tak jsme řekli, jo, že je nahoře. No a já jsem si všiml, že má tričko amerického námořnictva. Tak jsem se ptal, jestli jako byl v armádě, on řekl, že jo. A zeptal jsem se ho, co je horší, jestli byl v armádě nebo dělat PCT. On řekl, že chudák neví. Že neví, že to je těžký. Že to asi není pro něj. Chudák, nechci. No a, teď, a on vlastně, teda on neměl vodu, on říkal, že prostě byl bez vody a byl dehydrovaný, tak skočil si, nechal si baťoch, jako nahoře na tom kopci, když mohl s tím baťohem jít dolů, šel pro vodu a teďka zase 500 metrů nahoru, chudák. Ale jako milej kluk všechno zeptali, jsme se, jestli nepotřebuje jídlo a takový, jo. Ale to jsou věci, že... Tak mu dáme
příště trošku míjet. Dámou jsem tyčinku možná nějakou energetickou. Tak mi tam dej tam tu, jak nemáme rádi. Ne, to by byla prdla, bude mít to by byla sranda, bude mít radost. Ne, to mu dávat nebudu. Musím mu dát něco, co máme rádi. Ne, tak mu dá. Tak mu dej. Tu tyčku jsme měli na začátku. Tak mu dáme tuhle tu, jo. Tak jo. Dáme takhle Trail Magic. Jo, dáme mu tady Trail Magic. Trail Magic tady má. Jo, ta je dobrá, tu máme rádi, jo. To není jak Lenička, že bychom mu dali něco, co nemáme rádi. Tady to máme rádi, tu jsme měli teprve jednou a to je moc dobrá, mě normálně chutná. To je s kokosovým máslem. Tak fajn, dobrý nápad, Tome. No, tak jdem. Dobré, já si zase. Byl jsem rychlejší, než ty, tak jdem. Tam běž. To hodně lidí, ty. Kolik jsou lidí dneska? 2, 4, 6. Co? Už se nám to trošku zmenšilo ty listy. V začátku tam bylo tak jako 30 lidí več. Teď jich tam 6, 7, takže ještě. Dneska to má nějaký narvaný. Bucks Lake Wilderness. Plumas, to je španělský peří. Tak už jsme tady u vody, je to tady vyloženě PCT Hikers Friendly. A my pokračujeme dál. Tak jsme tady v Beldnu, a je tady party nějaká. Jsou tady všichni takový trošku upravený a hodně takový friendly. No, ale my naštěstí budeme spát dvou míli dál. Doufejme teda, že tam Trilangel bude operovat. No, ale tohle to je Amerika. No. How are you guys doing today? Ten, že čím díl se tady budeme držovat, tak jak tady všichni hulej, tak budem taky pod vliv. Ale... Potom hora je jenom tady. Ne. To je nějaký větší, tyjo, tam je ten dobrý chillout, ten jak tam vytuhnu. No tak to je hustý, jo, to je fakt hustý. Hello. Myslím si, že ti tam ještě naskáčou. Budka nějaká, volby se rozhodala. Tak to je fakt dosud do toho. Hello. Guys hiking through? Yeah, trying. Tak ta ostrova, vlastně jsme na mostě, tady takový prostor, ty fotky takový se vidí, jak různě plaví, ale třeba, že to je přes den úplně celý. No tam mají takový slušný proud, takže když je to vezme, tak si to asi jako hodně užijou. You're jumping from the bridge. To bylo ono, myslíš, jo? Asi jo. Jo, dokonuje se to Bratens Little Heaven. To asi dáme ten barák zhodu. Jsme na míli 1285. Přišli jsme k jedné Trail Angelce. Jmenuje se to tady Bratens Little Heaven. A jsme tady úplně sami, protože vedle vlastně je Bolnu. Je vlastně míli od nás je obrovská party, kde je strašně moc lidí, takže hodně hají. Belden. Takže je tam obrovská party, kde je hodně lidí a zůstali tam si myslím úplně i všichni hajkři, protože je to tam jakoby žije, ale my jsme unavený a už prostě si chceme odpočinout, takže ani to není náš styl prostě, takže jsme sem šli a je to tady úplně nádherný, můžeme si tady vybrat pokojíček. Ubytování je jakoby zdarma, ale my tady samozřejmě necháme nějaký dar,
Zatím jsme dali paní 10 dolarů, říkala, že to stačí. A dáme ještě. Ale ještě asi ještě dáme další penízky. A můžeme se ubytovat v takovýchhle parádních místnostech, ze kterých jsme úplně nadšený. Jinak jsme dneska ušli 20 mil, což docela jde na to, že jsme začínali až někdy prostě de facto v poledne. A teď máme pro sebe tady ten celý prostor. Nechali jsme si tady doručit balíky, tak to je paráda. Balíky, to se nechali doručit. Nechali jsme si tady doručit sušenky. Luny. Takže máme takovýhle... Myslí tyčinky, protože už jsme potřebovali to obměnit. A což tohle je úplně luxusní balení. Proteinový. Nějaký čokoládový. A ptalo jste, co to je? To jsme dostali ještě asi nějaký dárek. Ne, to je ten chladící gel, aby se to nerozteklo. To, takže... tak to je desný. To, ale to je strašné. A máme tady i ledničku, kterou můžeme použít, mikrovlnku a úplně všechno. Lednice, voda, sýry, tyčky. A můžeme si dát i cereálie. Tak to je luxus. Tak jsme v Little Heaven a díky tomu, že vlastně teď moc lidí... Že je festival asi zřejmě, tak jsou všichni na tom festivalu tady. Mý a taky méně lidí jako teď letos The Trail. My jsme teda i vlastně tady od hostů taky slyšeli, že letos je to vlastně dobrý rok na to jít to PCT, protože tady není moc lidí. A tím, že tady nikdo není, my dva, tak tady máme vlastně apartmán jenom pro sebe. Tady máme takhle večeři, samozřejmě jenom tohle, tohle bude míst, tohle to je tak na další dny, co jsme se objednali s Amazonu. No, máme tady pro sebe. Máme tady pro sebe. Ale máme příbory, jíme příbora, máme dneska nejmážící, to je perfektní. Neuvěřitelný, kaši. Máme i talíř. To se najíme. Máme veganské.